Tak teda, dobrý večer! Tak tobě se, Franku, v hlavě točí, kde se u rybníka močí. Ano, správně, takhle to vidí určitá skupina lidí. Mě jen zajímá, až se to bude hrát, kam budou lidi chodit srát. Dej tady na velkou nemusíš, tedy jestli mi rozumíš. Co, to se ale všem lidem nepovede. Aspoň půlka se jich připosere. Tak nedělej scénu a dbej na svou hygienu. No a teďka dobrou noc.